Strana 53, cvičení 2. Jsme na procvičovací stránce, takže co? Samostatně čtete všechna zadání, přerušujete video. No a když to budete mít vyřešené, díváte se zpátky na řešení, která si porovnáme. Tak máme co porovnávat. Vyřešte slovní úlohy. Podíváme se na první slovní úlohu. Letadlo uletí za dvě hodiny 1200 km. Kolik kilometrů uletí za hodinu a půl? Hodinu a půl. Pokud letí stejnou rychlostí, tak se podíváme na řešení za dvě hodiny. 1200 km za jednu hodinu, takže dvě hodiny děleno dvěma, máme 600 km a ještě půl hodina, takže to je polovina hodiny, takže 600 děleno dvěma 300. A my máme letět hodinu a půl, čili 600 km plus 300 km, 900 km. Tak to bylo asi hodně lehké. Bčko. Renata četla knihu dva dny, První den přečetla 42 stran, druhý den o 26 stran méně. Zbývá jí přečíst 36 stran. Kolik stran má kniha? Tady by to snad také nemělo být nic obtížného. První den, druhý den o méně, takže druhý den 19. Zbývá tohle, takže když se to všechno sečte, 97 stran je výsledek. No a C. -čko. Eliška měřila vzdálenost pomocí stop. Aha. Jedna stopa měří 38 cm. Eliška naměřila celkem 68 stop. Jakou vzdálenost v centimetrech eliška naměřila? Tak to asi jenom vynásobila, ne? Jasný, 68 krát 38, to je, což je délka jedné stopy. Takže naměřila 2584. cm. Já si myslím, že tyhle ty slovní úlohy byly hodně lehké, nebo ne?